Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme pitvu dvou optických myší, respektive pětitlačítkové myši, která má levé, pravé a scrollovací tlačítko, dále jedno tlačítko na levé straně a jedno tlačítko na pravé straně. Následně pak pitvu klasické myši, současně používané, která má levé tlačítko, pravé tlačítko a scrollové tlačítko. Nyní přejdeme k pitvě pětitlačítkové optické myši. Tak, podíváme-li se ze spodní strany, skutečně není stopy po kuličce, respektive je spodní plastové pouzdro hodně uspůsobeno k vyzařování signálu, respektive k jeho snímání. A jak tak koukám, tak nikde nejsou žádné šroubky, respektive budou schované. Tak, pod touto krytkou není nic, pod touto náslepkou je otvor, ale šroubek v něm není. A protože u všech mechanických myší byl šroubek v této části, tak zkusíme odlepit tyto plastové krytky a šroubeček tam je. Analogicky asi bude i zde. Ano, tam taky. A jsou to křížové šroubky, takže použijeme šroubováček s křížovým bitem. A šroubky vyšroubujeme. Nyní sundáme horní kryt, který chrání elektroniku uvnitř myši a poskytuje uživateli pohodlí při mačkání mikrospínačů. Takže lehce nadzvedneme spodní část a pohybem vlevo vpravo se pokusíme vycvaknout hojistky přední části. Tak a je to. Tak se koukneme, co je uvnitř. Je zajímavé, že oba mikrospínače levého spodního a pravého spodního tlačítka jsou zhora, což výrazně usnadňuje, respektive zjednodušuje konstrukci myši. Takže, když se na to podíváme, je tomu skutečně tak, přestože tlačíme ze strany, tak dochází ke stisknutí ze zhora. Zajímavé. Tak. Celý optický prvek je schován zde. Tady už je patrná svítící LED dioda, tedy vysílač záření. Snímač bude 100% bez spoda. Takže odstraníme tyto dva křížové šroubky. A podíváme se, co je uvnitř. Tato LED dioda
píše imageová. Ta vysílací je zde. Tak, tady máme malou pojistku. Tak. A je to. Takže se na to mrkneme. Jo. Ve spodní části je opět plastová krytka chránící nejen tedy snímač a vysílač, ale hlavně umožňující výborné sejmutí, respektive přes čočku výborné vyzáření světla pod myš na podložku. A tady tedy máme zdroj světla, vysílací diodu, červenou ledku a tady je snímač. Je patrné, že je v nějakém plastovém pouzdru, tak ho zkusíme sundat a podívat se dovnitř. Tak. To. Tak se na něj podíváme. Nádhera. Takže tohle to je snímač, který snímá odražené paprsky, respektive je to přímo detekční pole podle všeho a maticově zaznamenává jednotlivé sejmuté paprsky a vyhodnocuje tedy asi rovnou i jestli se jedná o pohyb pravou, levou, nahoru či dolů. Následně tento sled bitů přenáší do této druhé části, kde jsou k němu ještě přidány informace o stisknutých tlačítkách. A to vše je potom přenášeno ve formě bitů do počítače, kde driver, případně nějaká utilita, vzhledem k těm naprogramovaným tlačítkám, vyhodnotí tedy, jestli se jedná o příkaz nebo pohyb. Podíváme se ještě na to scrollovací tlačítko. To bude schovaný pod tímto scrollem. Tak, ano, máme ho tady. A když se teda podíváme, je tady i vysílač a zase snímač, jako předtím, ale ten scroll je plný. Takže ten mechanismus je umístěn mimo. Jedná se zase o klasické kolečko z okýnky, kdy vlastně pohybem nahoru nebo dolů dochází k zastínění části snímače, případně k jeho osvětlení. A tím zase se vygeneruje informace o tom, jak má být okno scrollováno, jestli nahoru nebo dolů. Nyní přejdeme k bitvě druhé optické myši. Tak, tato myš je už jenom třítlačítková, levé, pravé a scroll. Ze spoda jsou patrné dva šroubky a opět čas pro snímání pohybu. Takže opět křížové šroubečky. Použijeme tedy šroubováček s křížovým bitem. Tak, sundáme horní kryt a podíváme se vnitř. Tak. Takže mikrospínač pro levé tlačítko, mikrospínač pro pravé tlačítko, mikrospínač pro scroll, opět je patrné, že je dán jaksi bokem,
LED dioda a snímač. Scrollové tlačítko nelze vyndat, ale je naprosto zřejmé, že opět není průhledné. Navíc je zde zajímavý mechanismus, takže se bude jednat o elektromechanický přenos snímání. Zkusíme vyndat celý pouzdro, ano, jde to. Tak, opět zde máme skleněnou podložku, respektive plastovou. Pro vhodné uspůsobení snímání světla. Navíc je zde i čočka, jednoduchá, pro vhodné vyzařování světla. Tak. A zde máme snímač pro detekci odražených paprsků ze snímaného detekčního pole. A to je celý princip optické myši. Opět zase dochází k detekování toho signálu a následně kabeláží potom jsou tyto bity přenášeny do počítače, kde jsou pomocí driveru vyhodnoceny a následně zobrazeny na obrazovce, respektive monitoru počítače ve formě pohybu kurzoru. Nyní si ukážeme, jakým způsobem reaguje světelný paprsek optické myši na přiblížení k podložce, respektive zastínění. Takže jak víme, když zvedneme myš, tak dochází ke vysvěcování světla z optického vysílače, respektive LED nebo laserové diody. A jestliže dochází k jeho zastínění, tak vzroste jeho intenzita. Můžeme se podívat, jak to vypadá uvnitř. Takže tady máme světelný zdroj ve formě LED diody, která svítí pomocí optické čočky, což je to uspůsobení toho plastového krytu na spodní část podložky. A jestliže se přiblížíme, tak naroste výrazně intenzita, což je naprosto patrné i uvnitř.